Takže čau, já jsem Devin a vítám vás u nové série videí z Minecraftu, bude to Let's Play. Už jsem o tom mluvil celkem dlouho a tentokrát se jde teda na věc. Takže myslím si, že můžeme si založit nový svět. Ten pojmenujeme, já nevím, Devin hraje Minecraft. Asi tak, dáme si, jo, tady je spoustu nových věcí, no. Který já neznám. Allow cheats on off, off samozřejmě, bonus chest. To budou takový ty bonusové chestky asi, ve kterých jsou nějaký věci. A to si myslím, že můžu nechat taky vyplý. Tohle dáme zaplý a super flat large biomes. Large biomes to bych chtěl vyzkoušet, ale rozhodně se tady nechám default. A jo, tady máme už jméno, takže si dáme seed. Teď si dáme seed games by Devin. Stejně jako je můj nick, můj kanál vlastně. Ne nick, no, můj kanál. A pokud chcete, tak určitě si můžete zahrát Minecraft s tímhle nickem, já budu jenom rád. Teda s tímhle seedem, já budu jenom rád, protože sám... Jak se znám, tak bude to lepší, když mi budete třeba radit, já nevím, z začátku, kde je nějaká vesnice nebo tak, protože já chci se ubytovat, nebo chci mít barák poblíž nějaký té vesnice. A vy asi víte kvůli čemu, je to kvůli tomu, že už se může obchodovat s těma vesničanama. Ty byla, teď mi to jede jenom na 23 FPS a já se divím proč. Asi v první řadě bych mohl se kouknout tady, dát si trošku níž tady ty zvuky. Co jsem chtěl, tyjo, tady je toho teď mnohem víc. Normál, dáme si, a necháme si normál. Fancy dáme fast, tohle si teď ještě rychle upravím. Tohle by bylo difficulty hard, cože? To ne, dáme si normál. Kde chce někdo zabít, že mi tam dal hard. Language, nechám si angličtinu a chat settings, to teď nepotřebuju, co je? Taky nepotřebuju, dobrý, tak jdeme hrát, au, jdeme zabít čuníka. A v dnešním díle, v našem dnešním prvním díle, co chci udělat, je to, je, teď to je creeper strom, tak to fakt kácet nechci, je, že chci splnit tři věci. A to, nasekat dříví, najít tři ovečky, ty zabít a najít si místo, kde přežiju první noc. To je to, co bych chtěl za dnešní díl splnit. A doufám, že se mi to povede. Nechci mít zase ten díl 40 minutovej. Tak kolem 20 až 30 minut bych si představoval, aby končily tyhle díly z Minecraftu. Taky... Jo, už začíná nám hudba nějaká. Ještě takhle, tak... Taky budu dělat takovou jednu věc, kterou můžete vidět i u jiných let's playerů, třeba já nevím, mě teď napadá Pedro, který vlastně má, nebo Gonky, nebo já teď nevím, ale prostě budu dělat to, že budu mít nahoře, jakoby nad videem, poznámkama napsaný příští díl, takže když budete, já nevím, třeba někde pryč, kouknete se třeba na, já nevím, dva, tři díly starší díl a chcete vidět i další, tak nemusíte to hledat a kliknete si prostě na příští díl. Budete tam mít i odběr, budete tam mít i minulý díl, prostě to tam budete mít takhle hezky udělaný. Protože tohle je jablíčko, tohle bude série, který se chci nejvíc věnovat. Takže tam budu mít i tyhle věci. Teď mě napadá, proč mi neubývá maso. Mám normál, tak to je divný. Asi ještě jsem se nevyhladověl. Tak. Dobrý, teď chci najít aspoň ty ovce, dřeva už mám jakž takž dost. Tak, co je tady? Co je tady hezkýho? Nic, nic, tak nic no. Tak vyskoč. No a teď musíme teda najít někde ty... Hele, samý prasata no. Tak aspoň to zabijem. Já bych si to mohl udělat aspoň... A nebo ne, ono z nich teď padá vlastně víc masa, jsem si uvědomil. Ale já jsem si chtěl udělat meč, ale tak...
To je zbytečný plejtvání dřeva, nepotřebuji meč. 7, oh, už mám o tři hunger bary míň. To jsem si stěžoval, že mi neubývá maso, tak to je super. Pojď sem. Tyva, kolik ty máš životů? Tak, už nechci maso. Teď se potřebuji někde porozhlídnout. Chci aspoň najít, když už ne ty ovečky, tak aspoň nějaký místo, kde přečkám první noc. A kde skončím díl. Tak, super, vidíme tu nic. Já se tam asi na far přemýšlím o tom, ale nevím. Ještě tady pokácím jeden strom. Tak. Tak. 9 masa, asi se budu muset najít z toho syrovýho, nedá se nic dělat, no ještě zatím nemám zas takový hlad. Hele, poušť, konečně něco novějšího, no, jinýho, ne novějšího, a teď jsem skočil úplně pryč, já jsem čekal, že tam bude země, já skočím úplně pryč, jsem skočil úplně do ničeho. A já chci v té poušti najít písečnou vesnici. Dej mi tohle, tak. Oh, džungle, teď to vypadá dobře, tady ty místa, tady to místo. Tamhle vidíme kokobín, který jsou nám k ničemu, ale vidíme. Tak, já už nemůžu běhat, sakra. OK. Hop, hop. Doufám, že tady aspoň najdu tu vesnici, protože by byl fakt rád. Tak, musíme hledat. Myslím, že to bude trvat dlouho, ale tak jako máme čas, že jo? Tak. Co? Nic, nic, ještě nic, furt nic, jo. Ach jo. To je docela smutný. Tak, vezmu si kaktus na památku z téhle pouště. Tak, to by bylo. Tak to jsme si vzali, ale furt tady nevidím žádnou vesnici. Já už se budu muset najít z tohohle. Hele, tam vidíme pláň a tady taky. Tak. A my se tam podíváme, protože tam taky vesnice můžou být, že jo? A hlavně, kdyby tam ani nebyli, tak asi první noc bychom mohli přečkat tam, že jo? Proč já tady to ničím, nevím. Tak, tohle vezmem. A i to taky, tak. Nic tu zatím nevidím. A se na far. I když jsem to měl dřív na far, tak mi to často padalo, tak doufám, že teď se mi to nestane teda. Ale padalo mi to v multiplayeru s Nargonem, jako v mém, normálně mi to nepadalo, tak nevím, jestli mi to bude, nevím, uvidíme. Tak, hele, uhlí berem. Takže já si potřebuji, oh, tady je ale i těch zvířat nějak, no, tak já si tady rovnou udělám. Hele, oak wood, tak to je dobrý, to jsem ani, to jsem ani nebyl vědom, že jsou z tohoto, že to je nějak pojmenovaný, ale tak to je jedno, tak. Tak ten meč si přece jenom udělám asi. Tak, mám to takhle, ježiši. Tak, jdeme teď zabít všechny. Tak, nechcete umřít sami. Já zrovna mám na práci něco jiného, třeba najít ovečky. Proč z toho padá tak málo z těch kráv? Oni to změnili? Čekaj, já zkusím najít ještě nějakou krávu. Dámhle zabijeme. No, padá z toho rozhodně méně než předtím. Jo, určitě z toho padá méně. No, tak to je super. No, tak teď asi bude nejlepší zabíjet prasata, protože z těch padá víc, že jo. Takže budeme zabíjet čuníky, pojď sem. Tak. A kde seš ty? No, dobrý. Tak, natěžíme ještě to. Natěžíme ještě, jo, ještě si rozbiju tady někde meč. Když už je tak málo to. Tak, pojď sem. Ještě ty.
No, tebe si rozbiju. A já tam ještě. Hele, ovce, ovce, jo, jo, je jich tady víc, super. Tak, mám aspoň trošku štěstí. Tak. Pojď sem. Super, tak já jsem v to nedoufal ani. Jo, ještě jsem se něco vzpomněl a oni tady vlastně jsou přidaný ty. Tak já budu chtít v tom díle asi ne, ale v dalším díle vyzkoušet, že jsou tady přidaný, primitivně přidaný, že je zatěžení. Když budu těžit, počkej, já to zkusím. Takže by se mi měl přidávat XP, já nevím, jestli to je za stone. A nebo normálně, když takhle budu těžit. Třeba hlínu. Přidávají se mi XP? Nepřidávají se mi XP. No nic, ale určitě to bylo v nějakém snapshotu, že zatěžení by se mi měl přidávat XP. A mi se to docela ani nelíbí, protože jako přijde mi to takový divný získat XP za to, že kutám prostě kamení. Je to taky divný, no, ale co se dá dělat? No, je to jedno už. Mě už to je jedno, už to asi nezměním. Ale takže bych napsal Jebovi, že jo. A ten určitě, určitě mi dá za pravdu, že jo, že je to zbytečný, nejdělám si legraci. Tak, tohle si vezmu, natěším se teda to uhlí. To bude trvat. Jo, je to tak, přidávaj sem XP zatěžení. No tak to je teda pěkná blbost. A už to radši dám na... na... Normal, je. Yeah. Tak. Dobrý. No, prostě se mi dá exp za. A taky se mi nelíbí, že tam je 30 levelů, já nevím, jestli vám se to jako líbí, ale 30 levelů se mi zdá málo, ještě když získáváme ty levely, že jo, za to těžení, tak ještě 30 levelů, abych tam nechal těch 50, nebo kolik tam bylo, nevím. Jako ono jich asi mělo, mohlo být kolik jsme chtěli, že jo? Nebo já nevím, v tom, v té 1-2-5. Nevím, hele, železo, super. Tak si natěžíme nějaký stone rovnou. Jak je na tom slunce vůbec? Tak toho vidím. Teď nevidím slunce. No tak. Je, co dělám, jsem si chtěl dát tohle na far. Teď doufám slunce uvidím. Ne, neuvidím. Kde seš? Sekra. Nemůžu vidět ani, neuvidím ani slunce, to je hrozný. Oh, sakra, on už zachází. Jo, hledal furt tady všude nade mnou, on už zachází, no super, super, takže rychle, rychle natěžit. Já se tady fakt nechci mordovat se zombíkama a podobně. No, to mi stačí, dobrý. Tak. Železo je tady, takže já si tady musím někde zabít, abych si pak na to, abych na to železo potom nezapomněl. Takže rychle jenom takhle tady si udělám provizorní barák. Nebo ne barák, spíš takovou jeskyňku, jo. Takže tady bydlet fakt nechci. Jak říkám, chci bydlet někde u té jeskyně, teda už se mluvím blbosti, u té vesnice. Tak, tohle si zadělám. Tak, tohle by asi stačilo, kde mám crafting tady. Tak, tady si uděláme ke díru na crafting. Tak. Tady uděláme pec rovnou, kterou si sem dáme taky. Tak, hodíme si sem tohle, tady si hodíme toto. A my se tady hlavně vycraftíme postel. Tak. Jo, ještě dveře. Takhle, sakra. Jo, dobrý. Tak. Na normal si myslím, že by to neměli vyrážet. Oh, už je tma. Dobré, tak my se vyspíme. Ještě si tady udělám nějaký louče. Kde je uhlí, tak. Tak, hodíme se sem postel. Až si to takhle zvětšíme, tak a vyspíme se. Ale už můžu psát, dřív asi nešlo, myslím, že to nešlo teda. Tak, my jsme se vyspali, au. Třískám hlavou o stěnu. A
Už máme teda splněno. Máme splněno, že jsme přečkali první noc. Máme taky splněný, že jsme natěžili nějaký to dřevo. A už máme i skoro nástroje, teď si je vyrobím. A taky jsme... co to bylo vlastně, jo. No, taky jsme zabili ovečky a vyspali jsme se, no. Takže to je to, co jsem chtěl vlastně v dnešním díle splnit. A my už to máme teda splněný. Což znamená, že my se pro dnešek asi nejspíš rozloučíme, i když myslím si, že zase jsem nenahrával až tak extrémně dlouho. Takže ještě, že bych možná ještě něco tady udělal, já se podívám. Ještě si teda asi natěžíme určitě to železo. A poté se asi nejspíš rozloučíme. A co je tohle? Tohle je jíl? Jo, tohle je jíl. Tak si tady můžeme si pak udělat někde krb. Až budeme mít svůj baráček, tak si uděláme krb. Wow, vyplav, tak. To železo bylo sakra kde? Jo, tady. Tak. Ještě to je, jo, ještě to je, tak to jo. To se ještě takhle natěžíme. A další díl určitě bude o tom, jak hledám vesnici. Tak to bude asi zajímavý. Nicméně bude to tak, já fakt v té vesnici chci bejt. A vy mi určitě dáte za pravdu, že teď je to docela dost výhodný. Ale super, ještě si tam hodím tohle. Je to teď docela výhodný, když s těma vesničanama můžeme obchodovat. Já jsem tady někde viděl slípku, kde seš? Jo, tam si čuník, tak já se jdu zabít ještě. A nevím, co bych povídal. Už ani nevím, já už jsem totiž dlouho nenatáčel, asi měsíc. No, i když, nevím. Dlouho se nenatáčel. A nevím teď, co bych povídal, to se mi zase zlepší časem, až budu zase natáčet jedno video denně, jako to bylo předtím. No, nevím, jestli přímo jedno video denně, ale budu se snažit pravidelně točit ty videa, jako jste byli zvyklí dřív. Jinak ještě bych chtěl poděkovat určitě za 2000 odběratelů, který jsem překonal. Pak jsem překonal taky 1000 lajků na mý facebookové stránce, což je všechno super. Za to vám děkuju. A už nevím, co bych fakt povídal. Už se pro dnešek teda rozloučíme, takže zvládli jsme udělat věci, co jsem chtěl, zvládli jsme i navíc věci, tolik jídla jsem ani nečekal, že budu mít, ale to je jedno. Já se pro dnešek s váma loučím, určitě mi nezapomeňte dát like, pokud se vám tohle video líbilo, pokud ještě nemáte odběr, tak můžete nahoře stisknout tlačítko přihlásit se k odběru, abyste byli informováni o nových videích a o nových věcech a tak dál. Pokud máte Facebook, můžete dát like na mý facebookový stránce, která bude v popisku videa, všechny důležité odkazy budou také v popisku videa. No a tohle už bude asi úplně všechno, takže uvidíme se u dalšího dílu, který asi bude o hledání vesnice, nejspíš ano. Takže loučím se s vámi Devin a čau čau.